Jo, počkej. Stop. Ha, musí být kolama na... Tamto. To je špatně, Dané. Musíš tady zatočit, aby se ta krabi, aby se ta prdě natočila. Tam to očivuješ, Dané. Ale aby se ta kolama na tom stupu, je tam jedna tady zatočila. No, vím to trochu doleva. Ještě trochu. No, a teďkon druhej. Tak. A rovně, teďko rovně kola. Kola rovně. Jo. Stop. Dobrý. Teď ven a musíš si najít zase sem trochu. Tak, a teďka posunou ten zadek sem, takhle. To tam rychle dostala. Tak, a dozadu. Zase na ty dveře tamhle, ani neuhlepám. Počkej. Dane, trochu... Koukej na mě. Trošku tam. Prdel doprava. No, tam, a ještě, tak, a teďko dozadu cukni. Dobrý, je tam, to už půjde ručně. No, nepůjde to ručně. Tak ještě trošku, zkus ještě malinko. Ne, ještě to zkus, ještě trochu couvni. Ještě zkus. Dobrý. To už tam dostaneme. No, do středu. No, tak pojďte zabrat tří, tady se opřem o to. Hele.